Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování z Pipi Funnel. V minulém videjku jsme si popovídali s Eddie a vlastně máme před nějakým tím šampionátem, takže se na to dneska vrhneme. No a v dnešním videjku zdravím Dirk Sáru, doufám, že je to správně. Když tak si prosím vás vždycky pište, jak chcete pozdravit, jo? Já kolikrát některé přezdívky si nejsem jistá, jestli čtu správně. Zdravím Monču, zdravím Emču, zdravím Verču a zdravím Radku. No a teď se vrhneme teda na pokračování. Tak, podíváme se. Tak, je to tady, pane bože. Šampionát. Ještě ta hudbička, pane bože, ta mě znervózňuje. Oh, darn, it's not open yet. Sorry. Pat a mat, tyjo. Pat a mat. I'm really sorry. I'll get them back. Tak, teďkon teda máme, počkej, já s tom musím přečíst. I need to turn off. Jo, máme vypnout ventilátor, abychom... Tamhle je jedna gorila, tamhle je druhá gorila. Výborně. Ježiši Maria, čokl pitomá. Hot dog z tebe udělat. Teď tady ještě budu nahánět psa, ne? Jo, takže já ho mám nějak jako nalákat k nějakého hračce, či? Počkat, ale já nevím, jestli kde tady má nějakou hračku, jestli to teda správně čtu. I tu je, ano, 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 měla bych ho... OK, v tom případě já ho musím teda jako ty slepice nahnat... A on tam jde sám. OK, OK, OK. To bylo easy. Thanks. This is your first time here, right? Yeah. How do you know? I've never seen you before. I come here every year. My dad's a veterinarian for the Federation, but this is the first year that I'm allowed to compete. Oh, by the way, I'm Liam. Oh. Coming through, coming through. Gunter, go get signed up. Oh, Carla, you're so beautiful when you give me orders. You all right? I've heard all about you and your ranch. You really think you'll be able to pay back the loan? Gunter is our local champion. I'd be very surprised if you'd beat him. And who are you? I'm Carla Van Guinness, daughter of the powerful Ruud Van Guinness. Gunter, let's go. Coming, my beautiful princess. Ach, bože, na tyto dva jsem úplně alergická. That's the banker's daughter. Ty si úplně vybavuju. What a bunch of cheaters. Cheaters? Gunter's way too experienced a rider. And this competition's exclusively for beginners. We should tell someone. It's no use. Carla's father is extremely rich and influential. He put so much money into these competitions that he could rewrite the rules if he wanted to. And if we tell on them, they'll probably sick their guards on us. The race is about to begin. Riders, please get ready. Tak, máme to tady, ladies and gentlemen. Ach, já vůbec nejsem ready. To je úplně primitivní ta hra, jo? Ale já mám strašně vždycky z těch závodů nervy. Tak, začínáme teda steeplechase. Tak, pojď, čeky. Ne, že mi budeš zpomalovat, chlape. Jdeme nakopat tý štětce zadek. Tak, to máme teda konec. Nevím, jestli se dozvíme, jak jsme dopadli.
Nebo jestli to zjistíme až jako na konci. Hele, koukejte na to. Gunter, nevím, jak se jmenuje, retard, je druhej. Everything will be fine, don't worry. Help me! Did you hear that? Help me! Don't move! I'll go try to find something so I can reach you. As if I could move. Let me get that tape off. Please, be careful! Ow! Oh, sorry. I'm okay. Oh, I can't get this knot untied. What? Try to find something to cut it with. Yeah. Pilu jsem tam viděla, takže skočíme ještě pro pilu. They're not gonna stop there. The Van Guinnesses are experts when it comes to cheating. You think so? Believe me, this isn't over yet. Did you know that when they lose a competition, they take it out on their poor horses? To them, horses are nothing but objects to control. They don't respect them. I'm so glad I met you, though. You're one of those people who really loves animals. Grant told me that if you love your horses enough, then you can really learn to understand them. I would so love for that to be possible. Grant? The Grant? The guy that's won the most equestrian competitions ever? They say that he can actually talk to horses. Is that true? I wish you could see your face. Sorry, I got a little carried away there, but that guy's a legend. I'm really impressed that you know him. Tak, to jsme měli takovou akci mezi závodama a jdeme teda na cross. Takže jsem zvědavá, co se stane po crossu, když teda takhle podváděj. 14 překážek. No, tak jeden, čeky. Tak, to máme za sebou. Uvidíme, jak se nám vedlo. What a shame for poor Liam. He was so close to the record. His stirrup must have been loose. It looks like he won't be able to participate in the final event. Oni jsem utrhli třmeny, pokud jsem tomu rozuměla dobře. Tak, jdeme na parkour. Počasí nám teda vůbec jako nepřeje. Chčije.
Tak a už finišujeme. Tak. Co čeky, jak jsme na tom? Ten zmetek mě předjel. Ty vole, sráč jeden, hnusnej, nechutnej, sliskej. Oh, vyhráli jsme Anglo-Araba. A já nevím, jestli to je holka nebo kluk. Jak mám to dávat jí jména, když mi tu doslova nenapíšu jako pohlaví? Jdeme můj jméno Kai. Nevím. No ale jako to druhý místo mě sere. Jako na rovinu. Šmejt jeden, hnusnej, odpornej. Tak, co máme za úkol? Jo, break in checkmate. Dobrož, takže jdeme za ním. OK, tak. Checky, ahoj, Bobik. Tak, podíváme se teda na Checkyho. Máme tam teda toto. Jdeme, my tu máme takhle. Building Trust Heart. OK, takže máme tu, tady to bylo easy. OK, takže máme tu těžší obtížnost budování důvěry. Se na to podíváme. Já si tady to moc jako nepamatuju, že... Jestli to bude stejně jako předtím, nebo jestli to bude něco jiného. Je to to stejný, akorát že OK. Jo. To je fakt něco pro mě, jo. Já jsem takovej jako... Já jsem ten typ člověka, který mu, když se představíte, tak já, než se otočíte a odejdete, tak já už si zapomenu, jak se jmenujete, jo. Takže... Tohle to není úplně jako pro mě, ale snažím se někoho na to se soustředit. Tak teďko nemusím takhle a prdku. Dobrož. Oh, můj bože Kriste, pane. Tak, dobrý. OK. Zase zvoní ten prokletej telefon. Já jsem se chtěla podívat na ostatní koně. To bude bez tak, Eddie. Určitě bude volat, že gratuluje. Eddie, no. To říkám. Tak, dobrož. Co máme? Máme jet na pláž? Go to the trainer on the beach, fakt? OK, tak půjdeme na trénink na pláž. Já jsem chtěla teda vyčistit koníky nejdřív, ale já asi jenom čeknu, jestli jsou jako v pohodě s morálkou, případně bych je doplnila mimo záznam a potom se uvidíme na cestě na pláž. Nebo možná už až na pláži. Ježíš chudák, no tak dobře, já jdu čistit lidi, já jdu čistit kidat a tak. No je to možný, tohle hovno nechtělo vůbec se odlepit od té země. Tak a tady máme teda toho Káje novýho a ten je teda úžasný. Je to teda hřebeček, takže jsem to trefila. Anglo-Arab mail, OK. A staty má, podívejte se na něj. Jump a speed. Takže to potom zkusíme odrodit, takový nějaký hříbátko pěkný. Ten je pěkný. No dobrý, já se jdu zase starat, já ještě tady o toho koníka postarám, vybuduju si s ním tu důvěru a potom si ho osedláme a vyrazíme s ním na další výpravu na tu pláž. Tak hele, o koníky mám postaráno a já ještě se podívám na tu novou výbavu, kterou jsme dostali při těch lokálních závodech. Myslím, že uzdečku jsme žádnou nedostali. Vím, že jsme dostali ale dečku, takže jsem na ní zvědavá. Modrá, no dobrý, tak to bereme. Ta mu sluší. A podíváme se ještě na ty kamaše, že by byly taky modrý. Ty vole, ty jsou nějaký fialový, ne? To si nemyslím, že se úplně hodí. Nechám mu ty černý, ty jo. Se myslím, jako, že to budou jako k sobě patřit, no. Ale dobře, OK, jedeme na tu pláž. Press Alt to use the boost.
Jo, my jsme vlastně dostali ten boost, no tak to počkat, to já to vyzkouším tady na té louce. Jo, tak to máme držet. Jasný, jasný, jasný. OK, jo, já jedu vlastně špatně. Se tu soustředím na ten boost, OK, OK, takže to máme nějaký jako zrychlení, což je fajn, to se určitě jako bude vidět. Ach, bože, ten je krásný. Ještě by jsem si ráda jako změnila oblečení pro sebe, ale to ani nevím, jestli jde. Tady jsme na pláži teda a jdeme na trénink. Bože, ten kůň je krásný. Ach, Kristopane. Tak, ukažte, jak vypadá mapa. OK, tamhle je trenér. No, tak to se trošku jako projedeme. To se trošičku projedeme, každopádně vůbec mi to asi neva... Jo, to je velký, to je velký. Jo, to už jsem nestihla vybrzdit. Oh, sorry, koníčku, sorry, Kai. Promiň, papičky, nebyly ty bandáže, nebo nebyly ty kamaše černý. Já jsem mu dávala černý, ne? No to jsem z toho teďkom blázen, jo, ale OK, nevadí, jdeme. Nebudu tomu věnovat pozornost. OK, tady to musíme teda takhle až jako sjet obloukem. Ach, to je krásný místo. A tamhle nějaký srub, nějaká hudka. Takže, že by možná byl trenér tam. Či to je jenom jako takhle. Jo, jo, OK, tak ne, tak ne, tak ne. Je to jen tak. Ale je to tu krásný. Je to hezká hra v té době, ty vado. Au, tady máme nějakou tu. Nějaký skůček přes průliv. A už vidím našeho trenéra. Už to vidím, už to vidím. Tepat. Kde máš mata? Tak, máme si vybrat trénink. Já jsem si jistá, že zase nebudeme moc oba dva, že to bude zase nějaký jenom, jo. Takže Cross je zamčený, takže si zajedeme s týpkou. A máme tu teda level 1. Takže jdeme na to. A teď už teda můžeme jezdit vlastně s tím boostem rovnou, takže já to tady rovnou vohulím na té pláži. Tady dobře, tady se zase sklidíme trošičku, můžeme? Jo, dobrý. Jsem nevěděla, jestli přesto skočím, tyjo. Se mi to ukázalo pozdě. Já přes tu trávu vůbec nevidím, tyjo. A to už je finále. Jedeme... Finish your training program. Jaký training program? Jak mám zjistit, kde je můj training program? Tak, training program je teda tady. Máme teda zajet ještě dva krosy, dva parkury a jedno s týpkom. Což nevím, jestli stihnu, protože se mi vedle kine těsto na pizzu. Ale můžeme to zkusit, takže já teďkon odjedu z pláže, pokusím se to stihnout, chtěla bych ten program dokončit asi v tomhle videjku, abychom možná asi v dalším videjku mohli jít zase třeba na další závody, nebo nevím, co bude pokračovat. Čistě v dnešním videjku, teda kromě toho šampionátu, si ještě ukážeme teda ty tréninky. A potom v příštím videjku uvidíme, co bude. Protože víc toho v dnešním videjku asi nestihnu. Protože teď v tuto chvíli, když se dívám na můj časovač, tak natáčím 39 minut. A šla jsem vlastně natáčet, kde jsme. Dobře, tak půjdeme natáme ten trénink. Šla jsem vlastně natáčet, já nevím, kudy mám jet, moment. Jo, dobrý, tady tudy doleva. Šla jsem vlastně natáčet hnedka po tom, co jsem to těsto zpracovala a dala ho kinout, takže za chviličku ho budu mít vykinutý. A musím jít chystat... No, tak to bylo velmi zajímavé. Musím jít chystat pizzu, protože mám strašný hlad. Ježiš, tohle si pamatuju.
tohle si pamatuju, jak se bál, to se mi strašně líbilo, tady ta interakce s tím koníkem, jak prostě se najednou lekne toho tý tmy a vy ho musíte... Ano, ano, to, ježiš, to bylo super vždycky. Jo, dobrý, jedeme správně. Ty vodopády krásný. Oh. Jo, a tady máme další jeskyni, takže předpokládám, že se opět lekne. Ne, jo, je to tady. Neboj, Kai. Pojď pomaličku. Neboj. Neboj se nic. Tak, to zvládneme. No, šš. Tak, dobrý. Tamhle, jo, aha, my jsme vlastně šli, jo, dobrý, z druhé strany. Takže teď, když půjdeme tam potom doprava, tady kousek, tak tam se vynoříme doma. Zkusíme teda u ní dokončit nějaký závody, co se bude dát. Hele, yes, level 1, jdeme na to, trénink 1, trénink 2, no dobře, tak to si dáme oba. Máme tu 11 překážek, takže hele, rovnou to tu vohulíme. Jo, tady předpokládám, tam je to panství, co je, tak to je ten Van Guinness. Tudy. Zpomal, koníčku, zpomal. Teď zase to můžeš vohulit klidně. Jo, takže to je taková zpátečka v podstatě, OK. A finále před naším rančem. OK, rovnou se teda vrhneme i na ten druhý. Ať to máme hezky jako kompletní. To je dvojskok toto? Yes, OK. Jsem nevěděla, jestli točit nebo... To máme druhý závod. No a já se ještě podívám, jestli tady máme teď konto s týpkou. Yes, level 1. OK, takže si zajedeme rovnou i to stýpko. Ou, začínáme ve vodě, to se mně líbí. Došel mi boost. Zase mi došel boost. OK, to máme další. Jo, a už nám chybí jenom dva parkoury. Takže hele, to ještě stihnu, protože vlastně od domova jsme jenom kousíček. A potom, pokud tam nebude nějaká jako akce, která nebude, bude neodkladná, tak bychom si ještě udělali to, ale asi bych to potom už končila. I když tady to video asi bude krátký, protože já jsem asi 15 minut jako čistila koně a, a budovala jsem si vlastně s nima tu důvěru. Takže to videjko asi bude kratší než ty předchozí. Já si vezmu opět Kaje. A podíváme se teda na trénink parkouru. Máme tu level 1 a máme tu 2.
Tak. Jedeme, Kai. Otočka, dobro, že tady to oholíme. To jsem dala docela pozdě. O, oh, můj bože. No tady úplně nemám moc jako prostor na zrychlování, takže to tady radši jako nechám takhle v klidu. A voholím to až teďkon takhle jako do toho cíle. Jo. No, teď už jsem to zbabrala. teď už bez animace. Teď nevím, jak jsem to, já jsem kráva, já nevím proč, ale já jsem si myslela, že se, já nevím, mě prostě mozek říkal, že jsem to zmáčkla, ale nezmáčkla. A pak už jsem viděla jenom, jak tam blikají ty světýlka, že už je červená, že už je pozdě. Joj, Kriste Maria Josef, takovou primitivní hru prostě dokážu zbabrat, ježišmarja. Ach, to je hamba. Víte co, ještě zajedeme za Eddie. Budeme Eddie ukázat novýho koně. Ježiš, já jsem kráva, já jsem nechtěla. Ale tak já se rovnou podívám na ty ale ty oni fakt vypadají, jakože jsou černý. No, však vypadají, že jsou černý, proč jsem měla jako... To je jedno. Tak, Eddie. Koukni, nesu ti zase novýho koně ukázat. Co se děje? Jo, aha, put the sheep. Jo, ok, takže máme nahnat ovečky. Jo, jasně. Jo, dobře, tak toto ještě uděláme. To je přesně to, co jsem říkala, jo? Že pokud tam přijde nějaká jako... Jak se to jmenuje? Nějaká akce, která bude neodkladná. Tak. Teďkon to vezmeme tudy. Si pořiď ovčáka, ty ve nějakou koli. Tady ty jo. Budu nahánět. Co jsem pes? OK, ještě dvě potvory. Já se tady nemůžu ani podívat jako do stran tím Ečkem. Ne, počkej, vlastně já mačkám Ečko, jasně, já jsem Dčkem, to je. Já jsem retard. Hele, ta už je tam a ještě jedna, pojď, ty. Hele, potvoro, padej, nebo si udělám zase tak. No a nemáš za co. Tak, co máme za úkol teďkon? Máme opět vyhrát 3 lokální závody. Takže to bych už nechala teda zas na příště, i když teda tady to videjko bude podle mě strašně krátký, protože jsem fakt asi nějakých 15-20 minut čistila koně. Tak já se s váma dneska loučím, doufám, že se vám videjko líbilo, samozřejmě budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem. No a pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění
A my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Děkuji za zhlédnutí. Ahoj.